Dámy a pánové, vítejte u nového videa a po delší době tady máme přestavbu. Byli jsme tady přestavby týmu, který postoupili do Premier League, ale potom je tady jeden tým, což je hoší Leeds United, který byl aspoň za mě jeden z favoritů na postup. Oni skončili třetí základní části a potom v tom playoff vypadli až ze Southamptonem v úplném finále. To znamená, že se do Premier League nepodívá, je to obrovská škoda. K tomu vyšlo oznámení, že Red Bull kupuje nějaký určitý procento klubu. To znamená, že vlastně to bude Leeds, Red Bull, United, možná nevím, jestli to bude RB Leeds, nebo si zůstane stejný název, ale myslím si, že do budoucna pro tenhle ten klub je to skvělý. Zároveň je to super klub na přestavbu z důvodu, že tady mladý Gnonto, mladý Summer Viloši, Rutter, je tady Piroe, je tady Archie, který tady dokáže hrát i pravýho beka, je tady Roberts, jeden z těch zkušenějších frajerů. Máme tady Daniela Jamese, jeho rychlost vždycky kámo byla nejlepší na začátku Ultimate týmu, furt má 93 rychlost, 70 střelba, je tady Kamara, máme tady samozřejmě nějaký hráče na hostování, ale jako celkově ten tým vypadá velice dobře. Tím, že do toho Red Bull investuje prachy, tak když se nám podaří postoupit na první pokus, dostaneme tím penězům za postup ještě 25 mega od Red Bullu navíc. Ale to pouze v případě, že postoupíme na první pokus. Kdyby se to podařilo až na druhý, už tam žádné prachy nebudou. Samozřejmě některým hráčům končou smlouva, některým hráčům končou ty hostovačky. Co uvidíme vlastně, jakým stylem to půjde. Já nevím, kdo se úplně urve, kdo se neurve, možná se neurve nikdo a fakt se tady jako stakneme v druhé luze. Lize, nemělo by to tak ale být. Do první sezóny je 49 mega na přestup. Což na tým v druhý lize je hodně peněz. Je to jeden z nejlepších rozpočtů, který tady můžeme mít. A když se pamatujeme na ty hráče, tak jsme si řekli, že jsou v pohodě. Tady je 29-letý levej back Biram a já tady mám jednoho hráče, protože vždycky to víte, že si vyberu jednoho hráče a udělám ho jako takovou ikonu. Ty přestavby, že se ho tady snažím držet do konce. Tentokrát, to dámy a pánové, bude mladý Lewis Hall, který dokáže hrát jak samozřejmě středního záložníka, tak i ale levýho backa a stojí pouhý 2,5 milionu. A já si ho tady samozřejmě zkusím koupit. Je to někdo, kdo může růst, samozřejmě nebude to na to, že prostě bude borec hnedka, to tak prostě není, bude mu to trvat, ale bude tady jako první nákup a za mě je to asi nejlepší, co můžeme udělat. Samozřejmě já se budu zaměřovat i na přestupy starších frajerů, protože se potom samozřejmě budu chtít udržet a budu chtít pomaličku, ale jistě vybudovat nějaký jako solidní tým, který může být o trofeje. Samozřejmě jako každá přestavba nemusí to být, že prostě tady vyhráme ligu mistrů. Když by se Leeds dostali nějaký evropský ligy, tam uhráli dobrý výsledek, dali jsme top 4, nějakých 5-6 sezónek jako vždycky dáme, udělám nějaký nákup. Kupy prodeje. Budu rád, když vezmete co dobrého kino, co dobrého pití, dáte lajčika, odběr a kouknete do popisku samozřejmě na Instagram a různé věci, dáte mi tam follow. A celýmu tomu hoši bude šéfat Lewis Hall, který mu dáme dát smlouvu. A samozřejmě další věc je, že budu chtít, aby byl postupem času kapitán. Dokáže hrát hlavní roli, kámo, sporadická, OK, v pohodě, není problém, jsi mladý, 5 let smlouva. Ano. Třeba po těch 3 letech by klidně mohl být nejmladším kapitánem v 21 letech, dělat kapitána týmu, to by mohlo být ostrý. Já mám hnedka 20 000 plat a bonus by mohl dostat 80. V 18 letech. Má tady real face, to je taky mega důležitý, to se mi na tom líbí, proto jsem si ho vybral. Tak doufám, že to bude tahat, no. Doufám, že nebude jenom do počtu, doufám, že dostane nějaký šance už tuhle tu sezónu a pomůže v postupu. To bylo pro mě nejdůležitější. Samozřejmě dál se budu snažit dělat realistické přestupy, ale realisticky tím stylem, že se budu dívat na to, co se děje ve hře. Když nějaký tým sestoupí, třeba se pokusím koupit jejich nejlepší hráče, nebo když budu já v pozici prostě lepší, tabulce jak oni, tak jim toho hráče zase můžu ukradnout. Nějakým takovým stylem to klasicky pojedeme. Tak první deal 3 miliony, což si myslím, že je úplně v klídečku a máme vaši první přestup. Je to na Dčko. V klidu, hele, v klidu. Jsme jeden z nejbohatších klubů v druhé lize. To znamená, že Lewis Hall může takhle přiskočit semka, protože my tady samozřejmě nepotřebujeme třeba golmana na střídajce, takže Bamford takhle, bum, bum, ho všechno přeskáčeme a tady přijde Mr. Hall na 5 let smlouva. Dívej se, padne tam krásně, padne tam úplně nádherně, ale samozřejmě Biram asi ze startu bude hrát víc. Já často investuju do dobrého golmana, zrovna Meliar z Francie je vysoký, je dobrý, takže to je v klidu. Před zálohy je tady Archie, který má zatím menší rating a mi tady napadá jeden hráč, který by nám 100% mohl, nebo 100% to nikdy není, ale je velká šance na to, že by nás mohl do ty Premier League dostat. A samozřejmě my se chceme dostat v první sezóně, protože dostaneme 25 mega. To znamená, že kdybychom teďka utratili 20 mega za toho hráče, který nám pomůže a potom dostaneme ten bonus, tak se to vlastně zaplatí úplně samotným postupem, což je velice nice. To znamená, dámy a pánové, že my si zkusíme koupit Onanu, ne toho golmana, ale stopera. Vybírám hráče s real facem a vybírám hráče, který ne tak často se tady objevuje. Samozřejmě realistický přestup to asi by byl, kdybych postoupil, ale už s tím počítáme. A samozřejmě on je v Evertonu, který bude bojovat o to, aby se vůbec zachránili s těma minus bodama, které ještě dostali. A 20 mega je dobrý přestup pro nás. A taky by to bylo úplně poslední přestup, který uděláme. Zbytek bych asi prostě nechal tak, jak je. Tak tady zkusíme nechat takhle 20 mega, snad nebudou chtít nějak extra víc, budou chtít 15% z prodeje, což asi v klidu, protože teoreticky bychom ho nikdy prodat nemuseli. Protože ten borec
Liberec se dostane na nějaký potom 83 rating, 84 asi už víc nepoletí, ale to nám bude stačit třeba na 3-4 sezony takovýhle Ferrari. Já mu zkusím dát pětiletku, jestli, jestli mi půjde. On si sám řekl oplat, hele, je to náš poslední přestup a jde o ligu dolů, necháme mu co chce. Hoši, tohle jsme podle mě to přestupové období zvládli velice, velice dobře a za postupem bychom si měli dojít. Nevím, jestli je to ta top dvojka, protože přesom Leicester je mega silnej, Southampton je mega silnej, Ipswich tak silnej ve hře není, ale do ty top 6, o to playoff bychom se jako dostat měli na 100% a potom už to bude trošičku jakože náhoda. Doufám, že štěstí pro nás. Poslední dobou moc štěstí v té hře nemám, tak by to tentokrát mohlo jako na moji stranu trošičku přiletět. Takhle nějak oči vypadá náš tým, hodíme se tak na toho Hola, aby jsme viděli ty změny. Onana a Lewis Hall přišli k nám do týmu. Zbytek Gnonto a Somerville ty poletěl nahoru, ty potom asi budeme prodávat, hádám, tak do dvou sezon a vydáme na nich hromadu peněz. Tyhle ti frajeři by nám měli vystřelit postup. Já doufám, že Pirové a Ruter se urvou. Oni jsou původně takhle hození naopak, což mi vůbec nedává smysl, necháme takhle. Samozřejmě já jsem líc moc jako zápas jejich nesledoval, jestli jsem viděl jeden, což i to možná přeháním. Jak zbytek týmu si myslím, že je prostě kvalitní na druhou ligu, oši. Kvalitní. Po nás se i ten postup chce, takže to všechno zapadá dohromady, oši. My jdeme odsimulovat první sezónu. Doufám, že se tady nestakneme. To by bylo mega nepříjemný a samozřejmě by nám to zebralo čas, asi by nám to zebralo i nějaký hráče, což prostě zbytečný. Zbytečný, oši, problém. My chceme postoupit. Dobrou chuť všem, co něco jíte, oši. Držte mi palce první sezóny. Hned jsme tady zpátky. Oši, stalo se přesně to. Bohužel to, co se stalo doopravdy, o pár bodů skončilo Leeds na třetí místě a já doufám, že ale my zvládneme přes to playoff postoupit, budeme rád z Bristol City, pokud se nepletu, byly to 3 body, Leicester totálně zdominoval 113 bodů, to je masakr, Southampton byl dobrý, jenom o kousek, ale prostě byl a my teďka se tím musíme samozřejmě prokousat. Rovno se můžeme na FA Cup, tam je Cityčko s Aston Villou ve finále, my jsme skončili v 6. kole proti Brentfordu, to není tak zlý. No mají za hráče, kam pořádně nikoho neznám, toho Twinneho znám, ale myslím si, že bych hoši měl být o něco lepší, jdeme na první zápas. Samozřejmě budou to simulačky, hoši, nemůžeme to ovlivnit hraním, nemůžeme, na to není čas, musíme to zvládnout na simulačku. První zápas venku, 1-1, OK, to je mega vyrovnaný, 1-1, teďka budeme doma, měli bychom teoreticky postoupit. Biram, který hoši hraje ze střídačky, protože to si ukážeme asi potom, nebo vám to možná ukážu teď. Biram dával gól, místo Hola, to je mazec. Tak tohle hoši, když tak důvod, proč Hall hraje normálně základ, protože Biram je na 72 a Firpo je tam střídačka. Dačka mezi nima, ale Hall normálně vyrostl jako blázen a vyrostl nemyslím do výšky, ale ratingově samozřejmě a hrajeme v základu, ale střídají se, rotujou tam. Do druhého zápasu jsem tam zkusil hodit Firpa, který je trošičku víc čerstvý na to levýho beka a myslím, že jsme jako mírnej favorit a teďka bychom teoreticky měli, ježiš, o jeden jediný gól, kamo postoupit, 3-2, 4-3 to skončilo celkově, Somerville, ona nadával góle a Piroe, ona nadával golasa, Somerville dával góla, oši, jsme ve finále, doufám, že už je teďka v finále, kamo, to jsou ale nervy. V finále máme proti Middlesbrough, oši, který vyhrálo na penalty proti Norwichi, tak to je mega překvápko, protože Norwich samozřejmě by lidi taky čekali postup, jsme to my nebo Middlesbrough, žádný tým není domácí, samozřejmě hraje se tohleto klasický oši na Wembley, no my tam jdeme poslat, co oni mají za tým, oni mají takový jako normálka. Když teďka vyhráme, hoši, máme plus 25 mega a nebo tady skončíme na další season, ale já samozřejmě věřím našemu týmu, že tohle to už dokope do konce. Držte mi, hoši, palce, kdo to je nějaký naštvaný, ale to nás nesmí zastavit k dobrýmu výsledku. Vestý minutě, vestý... Kamo, ale co to je? Dívej se, jak jsme je úplně zdominovali, jenom 1-0 v prodloužení, Piroe a nedal penaltu. Ok, hoši, na jednu stranu jsem rád, že jsme postoupili, na druhou stranu teda vůbec nejsem spokojený, že jsme nedali penaltu a z takového velkého tlaku, který jsme měli, jsme sotva vyhráli, ale jsme v premiéře. Měli, hoši. 25 mega tam cinkne, tohle je skvělý. Joel Piroe, hoši, ale celkově 21-4, Ruter Giorginio, hoši, Rutri 18-9, Somerville 15-7, Gnonto 13-1, Bamford 6-2 ve 30 letech a Daniel James ze třídačky, hoši, 6-0. Onana dokonce taky přidal něco k dílu, let's go. Jdeme do Premier League, hoši, plus 25 mega k našemu rozpočtu, první se pamatujete rozpočet, potom máme 25 mega, jdeme do druhé sezóny, máme na čem makat, další posily, někteří hráči odejdou, no a už jsme mezi tou elitou, let's go. Náš tým, hoši, do druhé sezóny vypadá teďka takhle, budeme dělat změny, budeme se podívat na budget, který je 121 milionů. Máme tady
další krásných 146 mega, což je prostě od Red Bullu fakt jako nádherný plus budget za postup. Nádhera, zaplatil se nám vlastně tím pádem automaticky těma penězma Onana, máme tady hola, který je dál hoši, ale třeba na levý straně odešel Gnonto, ten má vždycky nějaký problémy v jakýmkoliv klubu je. Summerville ale dále zůstává, což je mega v pohodě. My ho můžeme přesnout klidně na levou stranu, koupit někoho napravo, je to jedno, necháme ho takhle, protože já už jsem si našel borce, který semka bude chtít jít. Zbytek týmu je oči v pohodě, jdeme se podívat, co máme na našem shortlistu. Samozřejmě já nepotřebuji utratit všechny peníze. Na mém shortlistu oši je Joshua Zirkse, borec, který v Boloni měl nádhernou sezónu a dokonce teďka byl povolaný ještě dodatečně na euro. To znamená, že je na euro a je tady Štefy Mavidy hoši, který samozřejmě anglický frajer, který hraje v Leicesteru, který taky postoupil, no ale já se ho tady ukradnu pro sebe, oslabím konkurenci, vezmu si dobrý křídlo, který vlastně akorát změní působiště a tím začneme tím frérem, 19 milionů, což je úplně v pohodě. Furt nechci dělat nějaký jako obrovský přestupy za 80 mega hnedka, i když máme tolik peněz, tak mi to přijde úplně zbytečně jako tam koupit někoho teďka za 80, to ta cesta prostě by nebyla taková, jako bych chtěl. Tak, Mavidedy ale přijde. Důležitá role, bráško, budeš určitě mít hlavní roli. Budeš mít určitě hlavní roli, potom žádná smlouva na 5 let, úplně nejlíp, bere to, jemu 26, bude mu 31. Ale v pohodě. Tak a tohle jsou už všechny bonusy. On jde s platem dolů, ale chce velký bonus a chce za 25 gólů 2 mega, 2 mega. Klidně mu to dáme, protože tolik gólů si myslím, že nedá. Oši, dívej se, borec už tady frčí. Borec už frčí na pásu. Leicester Leeds 20 milionů, oši, krásný přestup. Doufám, že nám pomůže se tady udržet a trošičku zabezpečit týmoši a ještě samozřejmě přijde Joshua Zirkse, což je přesně ten 40 milionový přestup, který nechci dělat, ale do útoku potřebuji frajera, který to tady prostě je schopný vystřílet a plus z Boloni je to teďka dobrý kariérní postup. Tak, nabídneme hoši 41 milionů, to by mělo být úplně v klidu. Tak, ok, je to v pohodě. Hoši, hlavní role Zirkse, to je úplně jasný, ten borec smlouvu na 5 let bere. Jsem se překvapený, že chce na 5 let, ale jsem s tím jako v pohodě a plat mu dáme trošičku asi kamo možná 90 a dáme mu 400 tisíc jako bonus, přece jenom to je do jiný země a tohle už je velký přestup a taky poslední tady děláme. Boží, Mavididi, Zirkse, Rutter a Summerville to budou největší ofenzivní ESA, který musuje bomby. V obrana je stabilizovaná. Další přestupy neděláme. Peníze, které zůstávají, si můžeme samozřejmě převíst a můžeme využívat dál. Máme 75 mega, což je dost. A doufám, že hoši, druhá sezóna, jako teďka odsimuluju, bude dobrá a nebude to nějaký propadek a hlavně nesestoupit. Držte mi palce, jdeme na to. Hoši, druhá sezóna, první v Premier League, 16. místo, o 5 bodů zachráněně. Leicester sestupuje, Southampton sestupuje a Nottingham Forest. 13. místo Chelsea, což je crazy. Bylo to fakt těžký. Bylo to fakt těžký, ale prostě já jsem nepředpokládal, že by tam byl nějaký větší mazec. Arsenal vyhrává titul s docela velkým jako bodovým rozdílem. FA Cup je United a Stovila, nejde to znova to finále. Carabao Cup je Tottenham a Liverpool. V lize mistrů Šisovind rozdá Cityčko s Interem, což je samozřejmě odveta. Evropská liga je AC Milan a oši Frankfurt. A v konferenční lize Atalanta Tottenham, to je mega souboj. Zirk se dal 17-5, oši Mavidedy 8-2, Rutter 6-3, Piro je 6-0. Moc se nikdo neutrhl. Hráči dohromady nejsou ani oši nějak jako úplně extra spokojení, někteří odejdou, bože, to musí stát, musíme vylepšit i trošičku obranu, aby jsme nedostávali tolik gólů a podívat se, co bude potřeba oši zalepit, zlepšit, posunout na další level. Držím pátou třetí sezóny, jdeme na to, já jdu vymyslet přestupy a vidíme se za chvilku. Ten tým vypadá docela hoši v pohodě, si myslím, ona nahyté 80, hol už má 79 a pro tuhle tu sezónu, dámy a pánové, se stává naším novým kapitánem, protože tato stoperská dvojice nebude nadále způsobit v tomhletom složení. Já přivedu stopery nový, Meliar Golman si myslím, že je v pohodě, Christensen napravo si myslím, že je furt v pohodě, ale ta stoperská dvojice prostě je trošičku poslabší. Jak vidíte, útok, ofenzíva, i ty záložníci, to prostě není špatný, ale v obraně ztrácíme bohužel hodně. Víte, že někteří hráči zase už odešli, to se nedá nic dělat, tady nevím, proč Piro je, není tady, ale to je jedno. Na přestupy máme 113 mega, což je ten začátek, který prostě dostaneme, žádnou odměnu jsme nedali, oši odměna bude na další sezónu, že když ten tým urve nějakou top osmičku, aby jsme dostali plus dalších 25 mega na přestupy, ale to se fakt budeme muset snažit, protože teďka to nebylo vůbec, ale vůbec dobrý. Ale nový kapitán, oši byl nový stopeři, mohlo by to fungovat. Na stoperskou dvojici vezmu asi nejlepší hráče do budžetu, který si můžu dovolit, oši. Jorel Hato, teďka momentálně ve Wolfsburgu 19 let, ale už 76 rating a polet jak blázen. A k němu už 8 let starší David Hansko, který konečně se dostane ke svému přestupu z nizozemské ligy do Premier League, do našeho klubu. Tam je to za nějakých 50 milionů, tam se teďka jedná s Betisem, takže musíme být o něco rychlejší a tohle to by mělo dát fakt jako stabilitu naší obraně. Upřímně, teďka, jestli, hele, top 8 dostaneme 25 mega,
to je všechno příjemný, ale hlavně se dostat z takové ty smyčky z toho spodku. On má hodně playstylu, je fakt škoda prostě zůstávat zbytečně hodně sezon na spodku Premier League, to nechceme. 4 roky smlouva, 27 letoši, do 31 tady bude, to už možná bude dokonce tyhle ty celý přestavby, to těžko samozřejmě říct, a musím mu tady dát nějakou pořádnou nabídku. 80 000 je jako plat měsíčně, nebo to je per week vlastně tohleto. Jesus Christ. A 30 000 oši signing bonus, bude to v pohodě, nebo to v pohodě, on chce signing, víš co, vem si to a běž. Tak, David Hansko je tady, oši oficiálně, konečně si zahraje Premier League, tady pod náma v Leeds United, a doufám, že neděláme špatné rozhodnutí a že on nedělá špatné rozhodnutí. Přestup na Bčko, to je asi v klidu, a Jorel Hato hnedka oši 20 milionů na to k tomu pošleme. Máme dva stopery, jestli to nebude fungovat, jestli to bude zlý, tak budeme muset šáhnout i do ofenzívy. Tady Brandon Aronson, který by teoreticky mohl odejít, ale s tím, že tohle to tím pádem bude cena, kterou my budeme platit 2,5, protože Brandon Aronson takhle nějak 5-4, pojďme. Aronsona, já bych ho využíval, ale úplně se mi to toho nechce, ale Jorel Hato, toho chci. Toho frajera semka chci dostat. Tak, hoši. Hlavní role, to je jasný. 19 let a už hlavní role v Premier League. 5 let smlouva, kámo z Wolfsburgu, dobrý kariérní přestup. Tady mu akceptujeme všechno, co si říká. Smlouva je relativně v pohodě. Relativně nechce žádný přepal. Máme novou stoperskou dvojici, Joši. Jestli bude fungovat, se dozvíme během jedné sezóny. Tak a je tady Joši. Už je tady Jorel Hato, dorazil do naší facility a je tady. No, teď to poskládat nějakým způsobem dohromady. Máme samozřejmě nabídky na ostatní hráče, ale ratingově Hansko je levák, takže bude hrát tady. A tady k němu bude Hato. Oba dva jsou leváci, snad to nebude problém. Máme tady 3 leváky v naší obraně celkově, když jsem se jediný pravák, což jako je vlastně dostačující asi. Zbytek týmu si zůstává tak, jak je. Ty ratingy hráčů fakt jsou už dobrý. Ten tým vypadá mega sympaticky, popravdě. Fakt to je sympatický tým. Žádný přemrštěný přestup, vypadá to fakt fajn. Jdeme na třetí sezonoši, jak říkám, top 8, 25 mega, nebo je top 8, tak to bude zlý, nebo budeme bez peněz, no. Takže prostě držení palce, hoši, dobrou chuť a jdeme na to. Hoši, tohle jsem teda nečekal, já jsem ten cíl dával, ale my jsme skončili třeba před Chelsea, zítra 9. Jsme na tom 8. místě, máme další 25 mega oši cink, cink, cink do další sezóny. Nechápu, co se to stalo. Je tady Coventry City a Preston, který teda sestupují, což je mega škoda. Barley tady stále drží, ta Chelsea je furt za náma, tomu nerozumím, a titul bere Manchester City v obor před Arsenálem, ale tam je rozdíl 4 bodů mezi prvníma 4 a 5 mezi prvníma 5. To je bláznovina. A my jsme 20 bodů od titulu, to je furt hodně. Ale máme víc výher, jak proher, víc střelených gólů, jak obdržených. To znamená, že jsme se zlepšili jako razantně. Máme tady finále FA Cupu, kde je Cityčko Arsenal, my jsme se tam nedostali, to se samozřejmě dají z další. Carabao Cup jsme, ne, Newcastle Arsenal nejsme nikde, jsme vzadu. Super poharoči, Cityčko porazil AC Milan, to znamená, že Cityčko porazil znova Inter Milan ve finále, kámo, RIP Inter Milan ve finále ligy mistrů proti Manchester City. Ligu mistrů tenhle ten rok si zahraje hoši o tu krásnou trofej Arsenal a Paris Saint-Germain, takže fandíme tak trošičku Arsenal, protože anglická liga samozřejmě, hoši v evropské lize je to Dortmund proti Bayernu. Oj. Der Klasiker, hoši, ve finále Evropské ligy, let's go. A konferenční liga je znova Tottenham a hoši Nice. Náš tým vypadá docela dobře, střed zálohy Ampadu už moc neroste, Hato, Hansko, Hall jsou na tom dobře, Zirk se na tom dobře, Mavididy vyrostl na svůj potenciál. Střed zálohy a pravý back nám asi bude trošičku, budeme potřebovat. Mavididy 17-6, hoši, Router 13-9, Zirkse 12-3, ten mohl trochu víc, a Summerville hoši 6-2, a Summerville tady by the way hrál teďka naposledy, neprodloužil smlouvu a odchází. To znamená, že do čtvrté sezóny budeme mít docela dost peněz, musíme přivést jak středního záložníka, tak pravý křídlo, tak nejspíš pravýho beka. Uvidíme, na co se vlastně zmůžeme, jdeme do čtvrtý sezóny. Nevím, jestli to náhodou není konferenčka, to, co jsme uhráli my, to zjistíme na začátku sezóny, hoši, držte mi palce, začíná se to pomalečko, jestli rozjíždět k lepšímu. To 43 mega hoši zacinkalo, máme tady a jdem se podívat na to, co potřebujeme. Tady hráčům končou smlouvy, Kamara a různí další frajeři. Hansko, Hato je v pohodě, tohle ten frajer, jo, potřebujeme pravý křídlo, James to úplně nebude, někteří hráči jsou pěkně na straně, to se najde zad. Před zálohy potřebujeme pravý křídlo a nejspíš i pravý back, což jako je až ta poslední varianta, ale pravý křídlo a střed zálohy 100% potřebujeme frajery, který budou boleři. Je tady hoši Louis Ferguson, který momentálně je v Boloni, jemu končí 11 měsíců smlouva, 82 rating pro náš tým. Další posaz z Boloni, zná se ze Zirksem, mohlo by to fungovat. Má dobrý staty, končí mu smlouva, půjde za levno. Myslím, že ideální nákup, úplně první nákup ve čtvrté sezóně a je samozřejmě realistický. 29 milionů za tohle frajera, let's go. 30 milionů hoší nabíd
nabídneme a mělo by to i pohodě, here we go. Hlavní role, dámy a pánové, hlavní role, pošleme to tam. 4 roky smlouva, je mu 26, takže myslím, že úplně ideální, žádná výstupní klauzule taky může být. Nabídneme mu plat něco okolo 90 000, 300 000 jako bonus, tohle by měl v pohodě přijmout, je to tak, že máme novýho středního záložníka, doufám, že borec bude dobrý. Tak, hoši, Luis Ferguson je tady za 30 milionů, krásný přestup, jdeme na pravý křídlo, který taky potřebujeme samozřejmě zlepšit. Tak, musíme kvůli tomu změnit i formaci na to, aby jsme měli jednoho defenzivního záložníka, hoši, a tak, takhle nějak 4-5 jednička by teoreticky mohla být, s tím, že ona bude takhle mnohem víc dole. Ruter může hrát takhle kamko, Ferguson kamko z druhé strany, to znamená, že už jsme ten dobrý tým a nějakým způsobem jdeme útočit. Už se nebudeme jenom kámo někde parkovat autobus a budeme dobří. Tak, až je to pravý křídlo teďka, let's go. Na pravý křídlo, hoši, by mohl přijít totální randál. Ta Chelsea je permanentně špatná. A jak jsem říkal, že realistický přestupy se můžou stát, i když ten tým je za náma a my si toho hráče ukradneme, to přesně je Cole Palmer, protože Chelsea na tom prostě bídně a my mu teďka tady nabídneme hoši prácičku. Jak hoši nehrajeme bože žádný evropský ty, to se prostě. Ne, počkat, co? Jo, ne, nehrajeme. Chce se po nás čtvrtfinále, chce se po nás semifinále a chce se po nás, aby jsme se kvalifikovali do příští sezóny do evropské ligy. No a teďka jdeme utratit hromadu peněz, hoši, nějaký 90 milionů za Cole Palmera, bude to nejdražší přestup v naší historii, ale jako myslím si, že tohle nás posune přesně v tom boji o všelijaký různý, ať už trofeje, tak o tu evropskou ligu hodně dopředu, hodně dopředu. Tak, Cole Palmer je moje 24 už, hoši, jsme se fakt jako posunuli neuvěřitelným způsobem. Kolik bude chtít plat, kolik bude chtít věci různých, kámo, hlavní role, to je asi jasně, bráško, že budeš mít hlavní roli, 4 roky smlouva, může být úplně v klidu, hoši, na výstupní klauzule, signing bonus milion, menší plat a za 5 gólů chce 710 tisíc. OK, jestli to bude 5 penalt, tak ti to nedám, vole, musí to být ze hry. Máme tady úplně první animaci, hoši, z toho, kde přichází Cole Palmer, podepíše balon tomuhle mladému frajerovi, který vypadá jako dospělý cápek, to se samozřejmě nájde dělat, ale je tady Cole Palmer do Leedsu, asi přestupová bomba let, hádám. Tak, teďka ještě, aby to fungovalo. Taky se může stát, že to fungovat nebude. Ale máme aspoň minimální typka, který umí kopat penalty, takže let's go. Tak, Palmer, Zirkse, Mavididi, útočná trojka, Ferguson, Ruter, hoši, Onana jako defenzivní, Hatto, Hansko, Hall a Christensen. Na pravý obek byli Love. Tohle ten tým ve čtvrtý sezóně jde jet bomby, už to ten tým vypadá fakt krásně. Myslím, že jsme to zlepšili neuvěřitelným způsobem. Palmer byl zatím takový první víc jakože realistický přestup, ale podle hry, v jaký jsme situaci, že Chelsea na tom prostě bet. Ale těch 90 mega, on se bude muset urvat z řetězu, jak to bude fakt zlý. Hoši, držíme pátce ve čtvrtý sezóně, ať urveme evropský pohár a v té páté sezóně jsme konečně v Evropě. Hoši, finally jsme v evropské poháře, dali jsme pátý flex, skončili jsme tady před velkýma týmama. Queen's Park Rangers, Nottingham Forest a Bournemouth sestupuje, Liverpool je třeba na 13. místě, což je zajímavý překvapko, Chelsea je teďka před náma, což je divný, jsme jim koupili nejlepšího hráče, United a totem za náma, Arsenal vyhrává titul, jsme tam, ale furt jsme nedali tolik gólů, kolik bych si představoval. V FA Cupu je Liverpool a Cityčko ve finále, OK, hoši, kara. Bao Cup je Wolverhampton Aston Villa, což je divný. Super pohár vyhrál Paris proti Dortmundu. Liga mistrů je Dortmund Liverpool finále. Dortmund jede nějaký bomby, hoši. V evropské lize je to United a Řím. Souboj těch dvou frajerů a konferenční liga jsou to Antwerpy a Malmo. OK. Náš tým na tom není vůbec, ale vůbec bad. Ten Hol má 84, Hatto 81. Ten tým fakt funguje, hoši. Ten tým fakt funguje. Mavididi 21, hoši. A tohle to byste si řekli, že to není tak dobrý přestup, když jsme ho vzali z Leicesteru a ten Paris dává nejvíc gólů. 15-1 Zirkse, 87 rating a Ferguson 9-5, potom ostatní hráči dávají docela dobré výsledky. Cole Palmer 8-3, to není tak dobrý. Jdeme hoši do páté sezóny, jsme v Evropě, uvidíme, jakým stylem to tam rozbijeme. Musíme udělat nějaký dobrý přestup na pravýho beka, aby jsme byli v té Evropě konkurence schopní, takže jdeme na to. 196 mega do páté sezóny, což je totálně banger budget a náš tým potřebuje ale hodně rychle pravýho beka. Je tam Archie Gray, který na to úplně není ready, kapela Lewis Hall, hoši hledá na druhou stranu parťáka, který to tady bude moc sypat. Je tady hoši Arnau Martinez, který hraje v anglické Premier League. Je to další 90 mega za přestup, za frajera, který je v Liverpoolu, dost nám pomůže a oslabíme konkurenci. Jdeme na to. 95 mega hoši, tam takhle pošleme, je to 110 až, kámo. What? OK, jdeme na 100. What, co to je za peníze? Ty vole, ten nejdražší přestup v historii. To překoná dokonce Cole Palmera. Hoši, je tohle to dobrý nákup. Jakože já, když jsem se teďka hledal pravý backy, jako tady jich moc lepších prostě není, kámo. A jestli nechceme furt dokola hrát jenom vole frimponga, tak musíme prostě zaplatit tuhle tu raketovou částku za Martineze. Celkově problém s pravýma backama, hoši. Chtělo by to víc pravých lepších backů. Kámo, ale dostal milion bonus 200 000 plát, hoši. Ale tak jako jsme jeden
jeden z nejlepších týmů v Anglii. Na druhou stranu fakt jsme se dostali už do situace, kde jsme jako v boji o titul, upřímně. Jsme v boji o titul. Ale to přesně o čem jsem mluvil, že ne pokaždé potřebuješ vyhrát Ligu mistrů. Už teďka jsme ten tým jako dostali prostě z té druhé ligy mezi špicu anglického fotbalu. To je za mě jako úplně obdivuhodný. Nejhorší, co to říkáte? Liverpool, Leeds 100 milionů. Kámo, ještě před dvěma rokami jsme neměli šanci dát 100 milionů za přestup. Tohle vypadá hodně v pohodě. Hodně v pohodě. Já se pamatuju, jestli to nějakým způsobem jde ještě vylepšit. Tým hoši asi úplně vylepšit jako nejde. Tohle je prostě nejlepší, co jsme schopni dát. Jestli to dokáže vyhrát titul, nemám sakra tušení, ale jsme v evropské lize. Budeme bojovat o ty nejvyšší pozice, nejvyšší příčky s nejlepšíma týmama, tak doufám, že urveme nějaký dobrý úspěch, ať to zakončíme nějakým pořádným stylem. Pátý poslední sezóně hoši jsme se urvali ze řetězu a jsme druzí. Nejlepší hoši, nejlepší. Prostě sítičko je před náma, ale tohle je obrovský úspěch a myslím, že tímhle tím to můžeme považovat za velice, ale velice úspěšnou přestavbu. Jak říkám, že tady to na tohletom černu není jako na ostatní, že musíme vždycky vyhrát Ligu mistrů, že vyhraješ Ligu mistrů i s týmem ze 7 ligy, prostě to za těch pár let není možný. Ale tohle tenhle ten druhý flex, tím přestupem, co jsme udělali, jakože poměrně realistickýma, je za mě mega dobrý. V FA Cupu jsme se dostali do semifinále, ale Arsenal to tehem nakonec ve finále, bohužel, oši, škoda. Carabao Cup jsme se dostali proti City, škoda, čtvrtfinále, prohra 5-1, no jo. Super pohár vyhrává United proti Dortmundu. Liga mistrů, oši, Liga mistrů, finále Bayern Inter. A tohle to je důležitější. Skupina C v evropské lize jsme šli z druhého fleku, kde jdeme do úvodního kola proti Leverkusenu. A je to 4-3 prohra o jeden jediný gol, což je obrovská škoda. Vyhrát aspoň celý Leverkusen. Ne, ve finále Chelsea a Tottenham. Leverkusen vypadl potom s tím Tottenhamem. OK, mega divný, mega divný. A konferenční liga je Lyon a Braga. Palmer 25-7, ano, tak to má vypadat. 24-7. Zirkzeho, či Palmer má bavit docela dobrý real face. Mavinidi 14-5, Ferguson 12-2, Hansko 6-1. Rutter dal 6-14, on dal 14 asistů, tak to je bestie. A náš kapitán Luis Hol, který se zlepšil neuvěřitelně, oši 5-5, myslím si, že je velice dobrý. Vybudovali jsme nádherný tým, velký ratingy. Samozřejmě, kdyby se to dělali jako ostatní, že jdeme na 10 sezon, tak za chvilku vyhráme 3x za sebou Ligu mistrů, Premier League a tak dále, oši, ale tohle to nám úplně krásně stačí. David Láček, odběr zvoneček, napište do komentu, jaký další přestavby mám udělat, oši. Vypadá to, že Leeds, Red Bull, spolupráce bude fungovat a půjde jim to docela dobře. Všechny odkazy na sociální sítě jsou v popisku, že nějaký skvělý Discord, Fantasy Ligu, choď na streamy, kupuj člena, dávej odběr, dávej like a všechny různý věci, oši. Krásný léto, vidíme se příště v dalšího videa, mi se krásně a čus. Člověku porývám svojich lidí na menáž, bo tutaj jeden, druhý, třetí to umírá po berách. Zlevej suka, daj dupy, zpravej říká kolega, tempo je kreči story, že už poznám rapera.